Ty vole, jsem se vyspala, ještě spát, ale nemůžu, a musím jít do mé práce, i když jsem bez hoved. Jsem se vyspala úplně na kurvu, to bylo úplně debilně. Tak jdeme opět kopat, abychom šli na tu míru zakopanou. No ty vole, já jsem kokos, píčo, já jsem si úplně... Tak seš úplnej čurák! Jdu si dál, kurva. Já ty vole, jsem se úplně jak bez důvodu svalil. Úplně. A jdeme ještě na tu díru. Musíme si vzít kolečko. No, rouška! No, to není rouška, jsem to. Už jsem říkal, že by to nebylo rouška. Jdeme na to. Já si musím do práce, já jsem kokot. Ty vole, já jsem neplatil. Excuse me, what the fuck? Ale máš peněženku, jdeme do práce a pak si dáme ještě lejsky. Moje ranní obžívá. Tohle, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Jsem zapomněl na snídaní. Ty vole, tak jdem. Kde jsi byl? No pěknou štíře, kde bych jako měl být? S kým jsi tam byl? Já to mám popisu práce. Hej, ale ty ses nějak změnil, nepracuješ náhodou u policie? No nevím o tom teda. No, jo takhle jo. Kamaráde, na to jsem specialista. Cože? Že to hrozně dobře umím. A Lukáši, jak to umíš, jak? Ale podívej se, já jsem tam jednu šlapku a podívej se, ono se ohne a ty jelíš píčuji z prdělí. No, tak jsem čurák, no. Ale Lukáš jak? Musíš... Ty zmrde. Neříkej mi zmrde. Ale ukáž ptáčka. Ne. Ukáž. Nic moc. To je jedno. Ty jo, zabiják. Ale dobrý den. Co byste si přáli? No ale já bych si přál nějaký ty kondomy, že jo, protože já jsem ptáček, jestli mě ptáte, já jsem extrémně slavný, víš co? Jo, vy jste ten úchylek pouliční. Jo, to je přesně ono. Vy jste VIP tady. No, super. Tak dáte mi už ty kondomy? Jo, tak tady takhle vám dám celý košík kondomů a úplně v pohodě, hodně si to vemte. Že nemůžeme platit, jo? Já jsem si stejně zapomněl peníze doma, takže čau. Já už jsem úplně zlámaný, takže se jdu projít. Úplně. Už jsem se zase vyspal pořádně, protože ptáček musí spát vždycky ve větší díře. Tak jdeme. No. Jdeme se projít do města klasicky, nebo do města, no. Tam mi prodávají vždycky tam se vždycky prodáváš moje kondomy. Nice. Počkej, ale já jsem si je vlastně nechal doma, no to je jedno. Tak jdeme do té plynárny teda. Ty vole, on mi ukradl ptáčka, já jsem si toho nevšimnul. Cože? Hej pane! Prostě mi ukradl ptáčka. To je debil. Když já jdu na něj, to je jako vzácnost tohle, vidíš, dřevěný ptáček. A teď to je můj ptáček, ale. Ty máš dřevěnýho, No já mám dřevěnýho, ale... já jsem si vzal ptáčka od ptáčka. Já jsem ho nějak ztratil.
Ne, já jsem no tak se ti asi zmenšil, ne? Jak se mi zmenšil? Já jsem ptáček, more. No. A já jsem tamhle, jak letí, vidíš? Ty vole, já mu ho ukradnu. Neříkej mi zmrde. Vole, to je fakt zmrt. To je zmrt, to je zmrt, to je zmrt. Jo, pojď jdem, do setupu. To je debil, jsem neviděl. To je můj bratr. A tak jsem se probudil z náročného spaní, ty vole, to byla noc jak svině tohle. Tak se jdeme to podívat, co dělá ptáček, ale opatrně, aby nás neslyšel. Ty vole, už slyším nějaký křik. Ty vole. No je to v piči. Ty vole, co tam děláš? Dej mi tu stovku, jo? Ne, já nejsem tak bohatý, kámo, já nemám ani 50. On mě někdo sleduje. To si já šprde. Ty zmrde. Ty vole, ne! What the fuck? Okay. Tak se jdem pomstít tomu, ty vole, nevím. Ty vole, on si rozbil držku. Sorry, jako. Kostrom, ty vole. Ty vole, sorry, tak teď má úplně špinavou držku, ty vole. Oh my god! Já nevím. No. Super, takže vidíte ty špeky, prostě ty jsou hrozný, tak ho jdem prostě odvíct do nemocnice, tak ty vole, ty vole, já jistě vyklopím. No super, tak nevím, no, co s ním udělám. No. Ale já jsem neumím ani zvednout, že? Ty vole, tak to. Já jsem tenkrát, že jo, hrál box, ty vole, ale to vážně ne. Já jsem tenkrát hrál box, že jo, tak mám svaly jak něco. Kámo, ale ten, ty vole, já ho neozvednu, ty vole, ten musí mít tak přes 300 kg. No prostě, to má s tou mrdání, ty vole. No, super. Já se s tebe, Pepo, zblázním. Tak mi s tím pomohl jeden kamarád z Tramtárie, OK. Nice. Takže jsme ho odvezli nakonec do nemocnice. Moc to s tím nevypadá dobře, tak asi pro něho přijedou pohřebáci, já nevím. No a tady je, ty vole, jako svarta, ty vole, tady leží. Ty vole, no, nevypadá to s ním dobře vůbec. Jaj bože můj. Nakonec jsem dopadl jako ptáček. Teď už je na pohřbu. A pořádně. Jo, Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky. vole. A jsem větší specialista než on. Akorát, že vůbec.